Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Raft. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy, jdeme se plavit. Mám nachystané hřebíky, potřebuju jeden kousek dřeva, decoration package. No, co tam je, ukáž. Leža na lodi. Vedla. Nevím, jestli to byl ten tvůj. Nevím, ale pochybujem. Jo, počkej, ty jsi to rozšířil, nebo to už sežral dva kusy? To jsem rozšířil. Aha. Nebo to bude malinké toto tu. No bude, no. Tak, a já chci toto. Dříví. Víš, už je tam chytačka. Potom to rob tak do ojelka, alebo do kríža, to je jedno. Kono by to bylo stavit, já to mě někde uprostřed té lodi, že? Ale ať to nežere, to musíme obstavovat kolem toho. Ať to dookolo. Ten žebrák nežere, no. Jak to vypadá s fishingem? Ale upečený. Kolik máš žvance? Jakého žvance? Žídla. Já už jsem skoro na nule. Tak, pašti. Ať se tam dá dát ryba nebo něco dalšího. Protože já na svůj vkus jsem taky podvyživený. Můžeš to zjet, lebo já nemám priestor v inventári. No, ok. Tak jsem na nad půlkou lehce. Tak. A už máme železo. Chceš něco? Research. A už máme aj grill, konečné. Perfekt. A už máme oné. Aj velký ony. Velkou bednu to bude chtět, ano, ano. Nie, onu máme. Stationary Anchor, nevím, jak se to čítá. Dneska ma to vyjede. Ty ale tolik plastů a burdelu, co se vysypalo nějaký odpadník. Nebo co, ty ale ostrov napravo. Jedem tam? Nevím. Já rozmýšlám, či si nespravím udicu ještě. A že budem chytat lebo. Jo, ty už nemáš? To se ti za chvíli pokazím. Aha, kokot. Rovno na hento. Toto by som ti radil opravit. No, však já opravu víceméně, když to jde, no. Tak víc věcí. Tak zmrt jeden zprosty. A dobře. Už je tu zas. O, kolik dřeva, perfekto. Nevíš, proč to chytám, tuto zónu? Nevím. Nevím, z ruku zebrat. Nevím, proč to chytáš, když tu rybu sebereš i rukou. Bude to pohodlnější. Myslím, že to plave přesně mimo záchytný bod. No. Čo vytvoríme? Asi bedničku, lebo ja mám permanentne plný ony. Ja s tým naprosto souhlasím. Môžeme ju potom zaplniť instantne, tak to je však tu první. Len si musím scrap hook vytvoriť. Ja dve bedny nalevo.
plavou. Vidím jich. Dobre, to by sme mali. Aha, to ste až 8 dreva. Konečné. Nechceš 20 listů třeba? Ej, trošku víc doleva by to chtělo. Opa. Potom ty hlavy nevyhazuj. Koho? Ty hlavy nevyhazuj. Ty vole, tam... kolik dřeva v tom je? Půjď sem. Dobre, už je bednička vytvořena. Perfekt. Rozbilo se mi to ale 16 dříví. To by šlo. Tak pojď sem, chytačka, nová craft. Lava. To nevyhazuj, potom to budeme potřebovat. Hele, dal jsem tam víceméně 39 listí. A to je velký, velký ostrov, jdeme na něho. Krásné. Ber to tam. Počkej, já máme problém číslo jedna. No. Musím si spravit ještě tu jednorázovou vlnu. A voda, sakra. Už mi žebrák nechce chodit ani. Jakmile má žízeň, tak nechodí. Pojď sem. No. No daj sem ten koper. Počkej, však to máš bedně. Jaj, tu je dobré. Jsem už vyhodil. Tak, teďka chci další chytačku. Jeden ne. Ježiš, roub nemám. No, zrovna jsem vyhodil listí všechno, co jsem měl. Jsem si mohl spravit asi aj. Nespravit. Bo mi klasika chýba drevo. Kdo by to povedal? Ještě jedno. Až ty zachytávaš, čo môžeš vác spraviť. Nemusíš to zase obiť. Ty zachytávaš, čo môžeš vác spraviť. No však jo. Víš, to teda hnusná, to bude určite ten vyjebanec. Počkej. No jasné, že na hentého sa priprav, ten bude po nás strieľať do jebnutí. Okay. Ja je tam máš... Na hentého vtáka. Tam máš zase nejakého ksichta. Zase nejaký ksindl, no. No, vidíš, máš 3 chytačky. Já už letí vyjebanec. Ještě nehádže. Zatal. Ještě no, už jde. Už se připrav. Hleďte do píči. Žebrák, ale jídlo. Nehovorím, už hádže kokot. Je, hajzle jeden. Ho něčím zajebat. Tak. To je lepší stežka. Počkej, ty už jsi na ostrově, nebo? Mhm, tam máš taký tunel, nebo jak bych to nazval. Počkej, jako pod vodou, nebo? Tam při tebe, hned na rohu. Jo, vlevo. Aha. Hrybíky. Jaskyně, daj sem. Ty vole, za prdeli už mi cvakli čelisti. No žebrak. A.
Co to je? Lopata, nemám. Nůžky. Počkej, ale lopatu ještě nemáme ani vyskoumanou, ne? No. Šrob tam potřebujeme dát. Tu je obchod. To ti jebe. Piču, jenom vykouknu z jeskyně. To jsem potřeboval. Počkej, on je tam na zemi. A zmrd, on vyškubil šutr. Ježi, my nemáme trešky jubi ještě. Uuu, kokot. Je, svina má na ondila. Nedá se nějak rozjebat ten tak. Že ty vole, hodí ten šutr, tak to má dosah jak svině. Jenom jede, nebo jsou dva? Počkej, já tu bojím se svinou. Bojím už já s vlastním životem. Rychlo do vody. Jo, čuníka tam máš. Tak to počkej, doletí pták a jebne pod tobě kámen. A, slyším nějakého čuníka? Nebo to je zase ta hovado s tím šutrem? Kdyby se mi nedojebalo, ní? Wooden spear. A však možno si to nazbírat tam někde. Se mohlo drevo objevit. To je svině a to prasece. Jo, tohle čuník, ahahaha. To je svině a to prase. Až co je v té vodě? Ale jo, len... Já si ve vode doplňuji život pomalý. Už taky zmizel do vody, no. Ty vole, pakuj. Je u vody, víš, u mě, svině a to prase. Vodní útok, svině, dostal 4 žihadla. Do. Čuník. Jaj. Čo pich. Dáváš? Já jsem... Au, ty kunda. Tak dává spíš on mě teďka. Ale vydrží. On znese. Všímám si. A. Skončil se, čuníku. Počkej, to jsem dostal jenom leder. A maso, už to jede. Tak, to je moje nyní. Jedna ve jedna s čuníkem, já vím. Ne, že bych to kempil ve vodě. Nemám co drink. Ne. Lidr. Maso, hlava. Co to je? A obchod. Yellow seed. Ale škoda, že nemáme trešky ještě, víš. Aha, melon. Tady jsem. Myslím, že jde melon. Ale jo, jídlo potřebuju. Když tady se dá něco kupovat. Jo, máš potom za sebu. Jo, díky. On je na dva kousy. Jsem zjistil až později. A princez, vítej. Já jsem ho předtím nahryzl jednou a zahodil, že? To je melón.
Hej. Kytky, no. Trochujem sa hore dostať. Hele, má smysl brať ty kytky, nebo... To máš na farbičky iba. To že nemá, chápu. Z likvidu palmy, co půjde. Takže co, půjdem ptákovi ustřelit hnízdo? Aha, red berries, daj sem. Další melony. O, oh, no, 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 tady je kozička. Jej, pojď sem ty svině. To bych likvidoval tak s lukem, tyjo. Škoda, že ty kytky nemůžeš hodit do ohně na připálení. To by nebylo zlé. To ne, no. Málo listů. Já se postavím k tomu vtákovi. Málo listí. Je to bude trošku boj. Co, mám jít dolů, ať háže po mně? A ne, ono keď sa hýbeš, by to nemal trafit, nemal, no. Člověče, víš, jaký to má dosah, ten shooter? Já vím. Jsem byl daleko, stejně mě to jeblo. Total si ma nevšíma, vláko. A už si ma všiml. Bo tu bude určitě vláka bednička. Aha, dobrý. Jakmile má hlad, tak to neběhá. Jakmile má žízeň, tak to neběhá. Ty mi zdravičko, jak to fouká do plachet. Bídně, bídně, ale šutry lít jsou pěkně, no. Počkej, bych mohl dokraftit druhý oštěp. Ananas, ananas. Ale nechce mi to běhat. Má to hlad. Dobre, teoreticky, tu jsme skoro skončili. OK. Ještě, to je v tom onom, by se dalo, lenže mám plný inventár totálně. Jiné za tebou. Ty máš plný inventář, já mám 5 míst volných, ale nevím, jak jsi vylezl na vrch. Bod 1 asi tady má. Bod 2 je to strašně pomalý, protože to má hlad. Takže to nechce běhat. A čůník je dole. A luk nemáme ještě. Ještě snad ani vyskoumaný, ne? Už budeme, možno mat. Jenom šíp tam vidím. Čistě šíp. Nic víc. Budeme mat. No jo, jenže ty kráso, abych to prošel. Když on leze jak posraný a nechce utíkat. Lopata. No, no tak díky. Ty vole, les, ale do prdele. No, jestli že mě trefí, protože ta piča neběží, prostě to je ty vole. Já mám tam mango. Nevidím mango. Je, teď mě jebne po druhé vyjebanec. No, jistě. Život je v piči. Strom? Já nevím. Neviděl jsem, že by to šlo něco kácet. Dá by zajímalo, kdo nadal tu krumplu. Kam? Do bedny já? Mhm. Už máme i kokot. Tak, co do plavu? Strom je nade mnou na skále, jo, takhle. Ah, luk, super. Nazdar. Jo. Máme lepší výpon, len to je drahé jak Maria. Ještě pre tentokrát. Vajengu máme, roupy máme, len šrob nemáme. A nemám železo. Počkej, tohle stáhnu, to je zbytečný, mít vytažený. Dámy a pánové, tady video aktuálně pro dnešek zapíchneme. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.